dobré ráno. Já se jdu dát sprchu a jdu se nachystat a jdeme do fitka. Jsem si říkala, že bych vám mohla ukázat, co používám za líčení, tak můj nejoblíbenější make-up je tady tenhle od Charlotte Tilbury. Čka, tvářenka tekutá, řasenka klasicky z drogérky, potom tady tenhle korektor, ten je taky ten Charlotte Tilbury. A to jsou nějaké úplně obyčejné linky od Maybelline. A to je asi tak jako všechno, no, co používám. Ještě tady občas si dám tady tenhle bronzer. To je Fenty. A oči používám jenom tady tenhle gel od Benefitu. To je takový jenom průhledný gel, protože mám docela husté obočí a když si ho namaluju, tak to vypadá ještě divně s těmi blondětými vlasama. Takže jen tady tenhle Benefit. No, já jsem úplně nevěděla, co si tady mám vzít s sebou za oblečení, mám asi jenom dvě trička a sweater a nevěděla jsem vůbec, jaké bude počasí, ale včera bylo, myslím, jak jsem přiletěla 8 stupňů nebo 7 a bylo mi fajn, mám jenom vlastně sweater, ten je ze Zary, potom mám ještě ten bílý svetřík, ten je z HM-ka, tahle vestička, ona je strašně teplá, je fakt super, tak ta je z HM-ka. Kabelka do 200 za MK, vlastně se mi tam úplně všechno. Leggy mám Lululemon a Balenciaga. Jsou to fakt jako nejpohodlnější boty, které doma mám. Strašně dobře se v nich chodí, jsou úplně boží a hodí se úplně boží. A já musím tady. Tak jsem si dala nějaké proteinové kafe, který tam je vanilkové mléko, protein a kafe teda, nevím, ale přijde mi to nějaké sladké, takže tam asi bude i cukr, ale je to úplně výborné a miluju Joey and the Juice, je to tady úplně krásné. A jsem tady úplně sama a mám krásný výhled. Já úplně miluju být sama. Fakt to je moje nejúbinější věc na světě, být sama. Tak a už jsme tady. Zase jsem to hledala asi půl hodiny, ale tady je ten third space. Ježiš, já se těším. Tak já se asi první zacvičím. Dám si tady schody na 20 minut. A pak nějaké posilování a pak zkusím natočit nějaké videa na břicho a na zadek. Tohle je ta další část toho fitka. A tady je potom taková malá kardiozóna, kde se můžete protahovat a vypadá to tady krásně. Tady jsem si asi úplně neuvědomila, že za mnou hraje nějaká písnička, ale říkala jsem o tom, že si půjdu ještě sednout po cvičení s kamarádkou, kterou jsem neviděla asi 3 roky. A teďka se převleču, osprchuju a vypůjčím si tady všechny feny, protože jsem si vůbec neuvědomila, že tady jsou že tady jsou jiné zásuvky. Tady si prosím můžete vzít šulky do uší, tamponky mají tady značkové žehličky a hlavně si můžete vzít prostě gumičku. U nás už by nebylo ani jedno, že jo, samozřejmě. Je úplně nádherné počasí, je strašně teplo a já si teďka jdu dát oběd zase tady do Joey and the Juice a řeknu, co jsem si dala.
teďka se chci podívat do tady toho obchodu. Jmenuje se Selfridges nebo tak něco. Mají tady prý Skims. Tak se jdem kouknout, jestli to tady najdu. Našla jsem to. Tady máme Skims, takže se do něco vybrat, protože to nebudu objednávat určitě online. Zašla jsem se ještě do výdeje, protože tady mají super basic kousky a potřebovala jsem nějaké černé tričko a bílé, takže to jdu zkusit. A ovím, jak to bude sedět, protože já mám většinou doma samé crop topy. A potřebovala jsem nějaké trička delší teda. Tak to jdu zkusit a uvidíme. Ale strašně se mi líbí, protože ty Skims, chtěla jsem Skims černé, takové vlastně podobné, ale už to bylo všechno vyprodané v S-ku nebo XS-ku, takže jdu zkusit tady. Tak a já jsem dorazila na moje další ubytování, je to tady úplně úžasné, úplně nádherné a je tady úplně hezký výhled, jsem v 15. patře, myslím. A je to přímo City of London, takže v takovém jakoby novějším městě a je to tady fakt krásné. Mám tady kuchyň, takže si můžu aspoň dneska něco uvařit, takže bude nějaký recept. A ještě vám ukážu koupelnu, to je taky krásné. Taková velká koupelna a protože doma máme sprchový kout a vana mi strašně chybí, tak jsem si říkala, že by se dneska koupila nějakou bombu do vany nebo něco, nějaké bublinky a dám si vanu. No a mají tady i fitko, takže půjdu nahrát nějaké cvičící videa a zacvičím si asi ještě, ale už jsem dneska udělala asi 14 000 kroků a docela mě bolí nohy, takže uvidíme, no. Uvidíme, jak to tam bude velké nebo jaké tam budou stroje. Taková pistáciová rolátka a říkala jsem si, že to vyzkouším, tak vůbec nevím, co tam je, ale viděla jsem to vystavené někde ve vitríně a říkala jsem si, že to ochutnám. Ježiš, to dobré. Ježiš, to fakt dobré. Zdravstvou koupit znova. Jdem to ochutnat. Okay.